Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a tohle další páteční hashtag shop. Když si můžete všimnout, tak máme tady nový webka layout. já jsem zkusil dát webku z tohohle monitoru na tenhle monitor, v tomhle studiu ještě tenhle ten setup nebyl. Teďka je a na dnešním streamu to mělo docela fajn feedback, takže uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. Možná mi to přesně nebaví, dám to zpátky, ale můžete mi do komentářů napsat, který úhel se vám líbí Víte, se ten zepředu, ten původní nebo ten z boku. Každopádně, jdeme na videjko. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Minulý pátek hashtag shop pokud se nepletu nevyšlo, protože jsem nebyl v Plzni a zároveň nebylo ani nic tak zajímavého, o čem bych v tom uh, shopu mluvil, Každopádně za tenhle ten týden se v shopu objevilo hned několik zajímavých věcí, takže máme konečně nějaký content a nějaký zajímavý stroj, o kterých si můžeme v tomto videu popovídat. Začneme asi úplně z vrchu, jako vždycky nebudeme předbíhat. Takže nabídky. Máme tady uh, nový Battle Pass a novou licenci, což je samozřejmě věc, uh, která je, je tady každý měsíc, takže o tom se nebudeme ani nějak moc bavit. Ale o čem se budeme bavit, tak jsou bedničky na koncepta. Koncept 1b, stroj, který chtěl získat pouze a jedině uh, loni na Vánoce z Vánočního eventu ze sněžítka nebo z, za otevření deseti sněžítek, tam byl garantovaný drop. Uh, koncept, americká kolektorská desítková hevina, je to naprosto famózní stroj. Uh, pokud na to nezapomenu, tak tam někde vpravo uh, vám tam hodím proklik na nějaký videjko, na nějaký stream, kde byste chtěli vidět nějaký adicionální gameplay. Každopádně, koncept naprosto famózní stroj, který kombinuje dobrou pohyblivost, výborný armor, jak upper plateu, tak ty věže. Celkově ten vzlet je dost zajímavý. Vidíte, že ta věž je takhle úzká a takhle dlouhá. Má Haldon pozice naprosto uh, zásadní. A v dobrý hlavon pozici jste prakticky neprobitelní, Máte skvělý dělo s výborným DPMkem, s skvělým gunhandlingem, kde se obě tady lety dvě featury ještě zlepší v příštím peči, takže koncept je a v 9 jedince nebo v příštím peči uh, příští, od příštího peče se má zrušit číslování pečů, takže nevím, jak budeme říkat pečům, ale koncept v příštím peči bude ještě zajímavější stroj. Uh, máme tady na něj dva druhy bedniček, uh, bedničky za prachy a bedničky za goldy. Ty bedničky za goldy jsou hodně fajn pro většinu z vás, protože můžete třeba prodat nějaký jiný kolektory a nemusíte kupovat goldy za actual prachy, takže můžete v podstatě jenom vyměnit část svý garáže za to koncepta. Uh, ty bedničky fungují tak, máte na tank 4% dropčen, což je zoufale malá šance. Uh, pokud chcete ten tank garantovaně, uh, za každou otevřenou bedničku získáte jeden token a za 30 těch tokenů získáte garantovaný tank. <coughs> Pardon. To znamená, že ten tank by vám měl garantovaně padnout 30. Uh, bedničku. Což už je pak jako fakt hodně mastný, rozhodně v tom nějaký pár deseti tisíc goldu, případně pár tisíc korun utopíte, ale je tady možnost získat koncepta stoprocentně, pokud vysolíte dostatečný množství prachu. Uh, já tak nějak doufám, že se VGčko, tím, že teďka byl nový tank, T77 byla v prodeji za goldy, ne za bedny, já tiše doufám, že VGčko opět obnoví ten starý trend, kdy nový tanky budou vycházet, nebo budete si je moc koupit prostě za předem danou částku goldů a ne se jenom kupovat šanci, že vám ten stroj padne. Ale je tady možnost si koupit, uh, si koupit koncepta, buď to za prachy nebo za goldy, záleží, jakou, jakou měnou disponujete. Tak, potom tady máme uh, RAC za 15 zláčů, v Českých to bylo na Apple Store 349 korun jedno z nejlepších osmičkových medek, stroj, s kterým na mém YouTube kanále najdete spoustu videí, stroj, na kterým jsem byl na svém hlavním účtu nejlepší v Evropě, nevím, jestli to je pravda, nebo možná mě někdo překonal, ale je to extrémně výkonný stroj, kombinuje výbornou pohyblivost, dobrý dílo a hlavně armor. Vy máte armor lepší než většina heavy na osmém týru a je to strašně, strašně silný kladivo. K tomu máte v balíčku prémko, legendárku, pětinásobky a různé další věci, včetně vybavení, takže poměr cena výkon je tady ten balíček s Rácečkem. 100% worth, 100% worth. T77, tady máme dva bundly, pokud se nepletu, jedna je za goldy, teda <laughs> obě jsou za goldy, ale jedna je základní tank, jenom tank a stání v garáži za 17,5 tisíce, ten dražší balíček, připlatíte si 2500 tisíce goldů, ale získáte uh, zajímavý avatar, kachní únos, <laughs> proč se to jmenuje kachní únos? Jo, protože to UFO tady ihoňkne kachničku, aha, wow. Legendárku, cannonball, samozřejmě tank a plně, plně, vybavený, uh, plně vybavený sloty. Tomuhle tanku řeknu, asi o něm nebudu mluvit úplně moc, protože uh, s ním vyšel záznam streamu, tam bylo gameplay víc než dost, byl to první stroj, na kterém byly ranky v dnešní, k dnešnímu dni už jsou ranky i na dalších strojích. Hned vám to tady ukážu, jestli se mi načtou ty novinky. Na nějakých britských a amerických hevinách a na německém VKčku. Ale byl to první stroj, na kterém byly ranky, takže spoustu lidí to koupilo právě díky tomu. A právě díky tomu jsou extrémně těžký. Nároky s tím tankem v podstatě není skoro možné s ním udělat MK potřebujete přes 16 base expů na MK, což je s osmičkou šíleně moc. Takže dělat ty MK na ty, na ty ranky není úplně jednoduchý. Každopádně stroj to je velmi zajímavý. Podvozek je v podstatě kopie podvozku šárka, akorát trošku slabší předek a je na něj namontovaná věž a dělo, který velmi připomíná 5-7 hevinu. Je to velmi zajímavý stroj, rozhodně si myslím, že to je jedna z nejsilnějších osmiček, která přišla za poslední dobu do hry a je to 100% zajímavý tank. Pokud Máte rádi zásobníky a pokud se vám válí 20 000 goldů na účtě, tak bych na tím určitě zapřemešlal. Pak tady máme další uh, americké heviny a to obě husy. Uh, máme tady bundle, ty věci vidíte, uh, jsou tam tanky bedničky, kama, nějaký pětinásobky, a pak je tady uh, druhý bundle, kde nejsou ty pětinásobky, ušetříte lítiho. Sedmičková a osmičková husa, ty tanky jsou asi docela v pohodě, já si myslím, že. Takhle, když to koupíte, neuděláte chybu, když to nekoupíte, neuděláte chybu, ty tanky, uh, oba to jsou Haldown Kingové, máte 10 stupňů deprese, velmi silný věže, uh, docela silný předek, ta osmička má hodně, hodně silný předek, uh, je, to, je to asi hodně subjektivní, si máte rádi, uh, relativně pomalý heviny, s dobrým dílem, dobrým armorem na věži, why not, uh, je to čistě na pouze na vás. TS5, -ka. T5, zajímavý osmičkový TD, je to takový trošičku zmutovaný bráška T, 28 A já si myslím, že tenhle ten tank není zas tak úplně špatný. Vy uh, máte zajímavý dělo, máte dobrý dělo, máte dobrý DPMko, uh, nabíte nějak kolem 7 sekund, když máte tank plně vymaxovaný, což je super. Uh, máte dobrý armor, samozřejmě trochu trpíte na pohyblivost, ale ten stroj je zajímavý a neřekl bych, že je vysloveně špatný. Za tu cenu uh, samozřejmě skombinovaný s těma věcmi, které jsou v tom balíčku, to znamená zase pětinásobky, bednička, legendárka, nějaký avatar, plně vybavený sloty na, na vybavení, asi why not, asi why not, ale opět je to hlavně na, nebo o, osobní preferenci každého z vás. Fury, filmová hvězda, na kterou VG očividně od Sony zase koupilo práva, protože pokud se nepletu, tak Fury je film, který právě, Produkovalo Sony, když tak někdo opravte. Každopádně je to prostě klasický šestkový uh, Easy 8 Sherman, který je akorát naskinovaný uh, do toho, jak vypadal uh, ten Sherman ve filmu. Vypadá moc pěkně, uh, stojí 7 doláčů, nějakých 150 korun. Pokud jste sběratel, why not, je tam hodně pětinásobků, takže uh, klidně, bych, klidně bych nad tím popřemejšlel. Uh, potom tady máme bedničky. Uh, bedničky se jmenují americký kontejner, to znamená obsahují tak nějak skoro všechny americký prémiáky. Asi bych utratil ty goldy radši, pokud bych už kupoval bedničky, utratil bych uh, ty goldy radši do bedniček uh, s konceptem. Tam máte aspoň garanci, že pokud vám padne tank, tak ten tank bude fakt dobrý, bude to desítka a uh, ta drop je i větší než na ty desítky <coughs> tady u těch američanů. Takže ty desítky, M60 a E6, má jenom půl procenta, jako, jako tak nějak všichni ty tanky mají půl procenta, takže fakt si myslím, že je lepší koupit ty bedničky na to koncept, takže tady ty bedničky bych úplně skipl. <kly> Máme tady uh, balíček oheň a let, uh, klasický balíček, který nám do týry chodí uh, co pár měsíců, Glacial a Blaze. Já si myslím, že Blaze není rozhodně dobrý tank, Glacial má dobrý armor na upper plate, ale... Taky je mnohem, mnohem, uh, nebo je o dost víc lepších osmičkových heaven. Já bych se na tenhle ten balíček asi vykašlal, uh, nebo minimálně to není nic pro mě. Pak tady máme dva balíčky loutíru. Tady ty loutíry jsou fajn v tom, že můžete uh, koupit, jsou to z pravidla kolektory, takže koupíte tanky a můžete prodat za goldy. Uh, tady ty dvojky se dají prodat, Pajvo, 700 až 800 goldů. Ta A32 jde prodat, jsem za 1500 goldů. Takže. Co jde udělat, můžete koupit ty balíčky, zneužít jakoby ty výhody, případně si odjezdit ty pětinásobky, ale ty pětinásobky jsou pro všechny tanky. Takže to ani ne, nemusíte jezdit ten tank, můžete to koupit, prodat ten tank za goldy a mít tím pádem jakoby získat i goldy za tu cenu to, toho balíčku. To je věc, kterou někdy dělám, když mi chybí tisíc goldů, koupím nějaký takový bundle, prodám ty tančíky z toho, mám z toho nějaký goldy, takže to je určitě zajímavá věc. <kým> Pak tady máme nový balíčky se zdrojema. Uh, máme tady balíčky uh, obsahující pětinásobky za 5, 9 a 27 uh, doláčů. Uh, ten základní balíček 2000 goldů, 10 pětinásobků, nějaký boostry. Uh, dražší balíček 4K goldů, 25 pětinásobků, 25 boostrů od každého. U uh, největšího balíčku je 75 násobků, stejně tolik boostrů a 12K goldů. Takže pokud potřebujete něco expit nebo jenom chcete rychleji nagrindit expy uh, na rank, třeba vaší T-77 nebo teďka vlastně už i jiných tanků, tak můžete koupit. Uh, já sám jsem, my jsem kupoval tady ten, nebo ten malý balíček kvůli pár pětinásobků. Tohle to nejsou špatný balíčky, poměr na výkon asi why not. Uh, to je pak klasický tyhle ty bedničky se zdrojema, to není vůbec nic novýho. Tady ty, uh, nevím, asi bych neměnil 15 000 goldů za 6 milionů kreditů mnohem radši bych sedl na dvě hodiny k osmičkovému premiáku a těch 6 milionů vydělal. Asi nevejstěte své kredity tady na těle těch balíčcích, to je podle mě úplná blbost. A tady opět nic nového, nic nového. když scrolleme tady dolů, tak tady máme ty tanky, o kterých jsme už se bavili, takže to taky můžeme skipnout a já si myslím, že jsme se v podstatě dostali nakonec. Ještě bych mohl říct pár slov tady o těch esport balíčcích, o těch jsem vlastně nemluvil, to se objevilo v shopu relativně nedávno. Uh, máme tady tři nové balíčky za ty e-sport coiny, které můžete získat za rankedy a nebo za hraní turnajů. Je tady balíček s trojnásobkama, uh, nějaký sleují certifikáty, nějaký boostry, nějaký boostry na goldy. Uh, pak je tady balíček se super Pershingem, kde je teda hlavně zajímavý, tady ten avatar. Tady ten avatar vypadá actually moc zajímavě, docela bych ho jako bral trošku lituju, že jsem nekoupil ten balíček, protože stojí sice 13 000 coinů, je tam super perishing s attachmentem a leg legendárkou, což je celkou whatever, ale je tady ten avatar a je tady 8 čtyřnásobků. A 8 čtyřnásobků, když se vám povede mít jako pěknou bytu na ten čtyřnásobek, tak to dokáže jako vymilkovat hodně, hodně uh, zkušeností. Takže pokud uh, má někdo že moc tady těch coinů, nebo jenom nevíc za co je utratit, tak podle mě tady to je ten balíček, za kterých bych to Úplně klidně utratil s čistým svědomím. No a pak je tady ta esport bednička, z který padají tanky, případně nějaký kamufláže a tohle v celku tak nějakou odevr. Nevi, nevi, neviděl jsem nikoho, komu by z tohohle padl tank, minimálně u mě na Discordu. Takže pokud vám padl, tak si máte docela štěstí. A já si myslím, že to je všechno, co se týče uh, shopu za minulej a tenhle, ten týden. Tady už jsou jenom ty bedničky, o kterých jsme se bavili. Takže tak. Já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, tak budu moc krát rád za palec nahoru. Napište mi dolů do komentářů, co jste třeba koupili, nebo co vám přijde jako nejlepší nabídka z tady letoho týdne. Rozhodně zapřemýšlejte nad tím konceptem, jestli máte nějaký goldy nebo prachy navíc a chcete opravdu dobrou desítku, protože koncept si myslím, že je jedna z nejlepších desítkových heaven. A je to takový heavy metko, nebo takhle, je to hevina, ale máte velmi dobrou pohyblivost, pěknou maximálku, uh, hezky se vrtíte a je to prostě jako zábavný, dobrý stroj na hraně, jako radost s ním hrát. Takže tak. Dobrý, já vám zkrátku, že jste koukali, no a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.